Já jsem trošku neponechala tu scénu, ale... Já jsem neponechala tu scénu, ale už jsou jakoby doma, takže mají večeři. Prostě, chápete, mají večeři. Tak. A ta už prostě je to, chápete. Všechno. Pizza. Miluji pizza. Tohle asi vyhodím na ten koš. Já jsem zapomněla. Jsem blbec. Plný blbec. Tak. Ale. Začnu najít koš tady. Tady je koupelna a tady je koš. Mám koš. Super. Mám ho. A do toho vyhodím ty kelímky. Dneska asi i se stříhám, nevím. No dobrý, asi dneska se stříhám, nevím. Jako fakt nevím, jestli dneska se stříhám, nevím, prostě nevím. A basta. Tak a asi můžeme jít do příběhu. Juhu. Takže už je prostě je takhle šťávičku. Když už si můžeme jít do příběhu a dejte rovnou like a odběr, pokud ještě nemáte. Takže vyspat. Proč si budeme spát teď? Dobře. Trošku mám tatík. Ani masinka. Kartka dáme věci tady jako. Ale mi spát, dobrou noc, já už tu spát. Dobrou noc. Pokud znáte v hlavě, tak je to super. A jdeme si spát. Oni jdou taky spát. To je nejlepší pyžama, ty pačkurky jsou cute. Já jsem holka. To se vysvětlíme, no, to je jedno. Zítra, jakože tam to chce se dát. Dobrý, jako na holce to taky sluší docela. A tady vydám tady toto. Spát. Ráno. Jsem dal masku a jdu se vstávej. Mně se ještě nechce vstávat. Ale musíš. Můžete vidět, že jsem mi změnila barvu vlasu a víte proč? Vám to ukážu na nějakém panáčkovi. Jsme na tomhle tom. Tada, takže... Dobrý, no. Takže tak. Takže tak. Tak. Jakože tohle je voněka. A nejsou asi taky převlíct.
Tatínku, stávej. Tak jo. Tak jo, dneska jsem chtěla zkusit jahoda. Vy pokud nevíte, já jsem chtěla zkusit jahoda po zkuše. Teď vůbec jako to hodně solidně. Mám já tady hry. Já ti mám někde hry. Jo, tady, já jsem blbec. Tak, prostě dneska si vylučila. Asi svěru jako tohle vypadá jako vezmu si asi tohle. Tak a já jdu připravit snídaní. Máme paníčce. Čokoládu jedině. Mňam. Tak jo. Tak musím dělat co není. Můžete si to zkoušet na mobilu. Víš co, plus párky, ty zkoušela párky plus něco, teď nevím co. Plus asi brambory, no. Párky. Je! Plus. To je snídaně. Já jsem nejlubější holka na světě. Tak, víte, co jsem zkoušela? Já jsem zkoušela, co udělat tady toto. Já dělám asi, nevím, co dělám, jako chleba se sírem opič. Já jsem dostala nápad, udělám takové ty biscuits. Já zase potřebujeme koupit pár talíčků. Takový. Potřebujeme 3 takové talíčky. Tak. A teď si dáme tohle. A tak musíme ještě dát mlíko. A asi víte, co udělám. Uděláme takové biscuity. Dáme takové do jedné mističky a dáme mlíčko. Asi tam mám nejdřív dát. Proč tam nemůže být mlíčko? To mám najít. To jako nejde ani nálít to mlíko, to je pak super tady, jako a biscuity ani nebudou, no. Co chcete na snídani? Nevím. Když vždycky jako ptám i já, co chceme na snídani. Prosím, taková tady princip to kabaka musíme jako dělat, no. Nevím co. Všichni musíme dát takové jako proskoušení. Když jsme s námi super. Já zkusím kůže. Plus jablko, protože jako kus plus jablko, kus na jablku. Tak jo, zkusím, tak uděláme asi chleba s tím, uděláme sandwich. Já vám ukážu, jaký sandwich. Máme sandwich, mám sejr. Na sandwich dáme sej. Já tady osobně nemám ráda sýr, ale spousta lidí mě pak nechápe, proč tam nemám sýr. Já jsem prostě uděláme chleba na vajíčku, to mám mega ráda. Takže udělám na snídani i chleba na vajíčku, no pečení sýru na vajíčku. Tak jo, vezmeme takovýhle chlebík.
takže už to prostě v ledničce bylo. Jako víme do ledničky a rovnou i na oběd. Tak jako 3 vajíčka. Rovnou 3 vajíčka v tom dobrý. A pak nakoupíme bramboriana. Už mám tady ledničku velmi vytuněnou, to teď jako se uznat. Tak. Mlíko zdám sem. A můžeme vybrat něco na snídani. Dám třeba chleba, vajíčko. To sporák je tady velmi vytuněný, jak chci to otočit. Jak se to otáčí? Jak? Konečně. Byla divně, ne? Tak to bylo, jsem blbec. Tak. A tady to dám jako, že kdyby to potřebovala. Tak. Chleba na vajíčko. Promiňte, to je trošku obrácenější. Když si vezmu této pambičky, opičku to. A to musí být v troubě. Tak. Sem. Odbíjačky. Tak. Už je opečený chleba na vajíčku. Víte, jak je to lehký, nemusíte ani přemýšlet. Kromě mě. Jo, nemusíte ani přemýšlet, kromě mě. Proč jsem furt nenechal jako otevřenou tu troubu? Počkáme 9 minut. Tak už to je. Tak krásně opečený toustíček. Ještě se zeptám, jakože to je prostě, která nevypouští zimu. Co seš? No to, co připravuješ, ne? OK, mám to lehký. Když jako, OK, mám to lehký. Tohle můžu rovnou jako vyhodit, protože to už jako nebudu potřebovat. Jsem mohla vyhodit tady. Jsem blbec. Tak tyto opeču. Konečně to trošku smavlo a je to! Super! A na opět už máme vymyšleno. Tak se prostě... Tak můžeme? Prostě on sedí, on sedí. Tak ještě hrníčky. Já si zajdu pro hrník. Já taky. Co si dáš? Já si dám po ránu. Jak se... Já zkusím opálit oblečení. Jako jo, no, asi by to bylo horší. Dobře, já si dám asi po ránu. To je asi tak. To prostě je největší kávovar na světě, ale jako máme aspoň kávovarnu. Což jako tuhle šťávu nemám, jako to je super šťáva, já si dám tu šťávu. Teda strašně super ta bublinkovatá píčíčů, čáču. Tak, a máme takhle bublinkovaté nápoje, ale ne, já se asi nedám. Musíme tohle, taková, to ti dodá sílu a je to ještě sladší, takže super, tak asi máme jako, i když to moc dobře tady nevypadá, abych jako pravdu řekla. Jako moc dobře to nevypadá, ale jako dodá ti to.
alebo jak ty bublinky. Jsem tury ráda se, to jsem tury ráda se. Já fakt neznám ty slova. Pokud je někdo zná a co jsem teď zpívala, tak jste nejdobřejší. A hlavně, abyste mi nezapomněli dát like. To hlavně musíte jako... To musíte okamžitě. To se nestalo, jo? To se nestalo. Jsem blbec. To se nestalo, jo? Je vám to jasný? To se nestalo. Pokud neví o tom vaše rodiče, tak je o tom informujte, protože já to možná neřeknu nikdy zprosté slovo, takže ne, to je jedno, prostě si nepřijmejte, že se vás rodiče ptají, jo? Už to už vypadl vlastně, jsem blbec! Jsem nejblbější blbec na světě. Tak já už asi za chvilku budu končit, ale nevím, podle toho, jak chci vybrat. Tak to budu muset sestříhat. Tedy... Prostě jdeme okamžitě do svých pokojíčků, ale já jsem něco zapomněla úplně, jak jsem tenhle barák stavila. Všimli jste si první video, že jsem ho stavila, i když jsem ho měla postavit. Akorát se potřebovala trošku doladit. Když jste se všimli, tak jsem zapomněla mu udělat obočí, ale kvůli tomu bych zase nešla, jako. Kvůli tomu bych fakt nešla. Tak bych chtěla, jako na něčem tam sedět. Kde bude sedět? Tak tady bude sedět. Nemám mobil. A má počítač, tak si může na něm koukat jako na počítač. Ahoj. Jakože je to její kamčka. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Super. My dneska jdeme k moři. Vy se máte. Akorát my jdeme za týden až. Aha. My nejdeme. My asi taky ne, ale jdeme jenom na procházku. Tak jo, tak si užijte tu procházku. Ahoj, ahoj. Jo, asi se na YouTube. Dobře, a já sedím na mobil. Tak počkejte na 5 nebo 6 minut a já už asi budu končit, bylo to trošičku krátký, ale dejte like nebo odběr, pokud ještě nemáte, ať ještě nenaskočí třeba rovnou 6 subscribů, ať mám trošku víc a mějte se fanfárově, užijte si prázdniny a čusík, busík. Počkejte.